Tak já doufám, že to bude masová záležitost. Už dneska je evidentní, že uživatelé si na službu velmi rychle a snadno zvykli a umí používat jak v kontaktu se státní veřejnou správou, tak v kontaktu se soukromými poskytovateli služeb. To znamená, má uplatnění jak v té státní správě, tak v soukromoprávní. Aktuálně službu využívá více jak 60 firem v reálném svém provozu, to znamená mají jich na svých portálech, uživatelé se přes ní můžou přihlašovat, ověřovat se a doufáme, že poptávka po službě nadále poroste. Určitě v příštím roce bychom rádi obsadili všechny segmenty, to znamená kromě toho aktuálního stavu, což jsou primárně finanční domy, pojišťovny a tak dále, tak se rozprostřeli i po energetických společnostech, aktuálně jednáme i s komerčními zdravotními pojišťovnami, samostatná nepokrytá oblast, vysoké školy, univerzity, telkooperátoři a tak dále.